zase nakupovat a já mám zase prázdný kapsy, to už je taková klasika. No, to už se stává tradicí. Tak co koupíme? No, Mia říká, že potřebujeme nějaký materiál na stavbu toho domu. Hej, vesničané! No, co jim pomkali? My bychom potřebovali nějaký materiál na stavbu domu. Mio, řekni to, já stejně nebudu platit. A ty zase nemáš peníze? No, bohužel nemám. Ach, já mě už to nebaví všechno platit. Že je to v pohodě, že za mě všechno platí? Ne, ne, že to taky pokaždé říkám. A kde mám jako ty peníze asi sehnat? No to je jedno, už si běžte nakoupit ty materiály, pak se mnou rozdělíte. Vyhračit do práce. Tak co chcete, vymáčněte se už. No já bych chtěl nějaký emeraldy a třeba diamanty a tak. A kvárc, ten je taky dobrý, mi jo přece. Jo, a kvárc. Diamanty s nima se platí. A tak jo, tak diamond bloky, diamanty dám já tobě. Tak diamond bloky budou hodně drahý. Já mám taky hodně peněz. Já bych si vzal jeden z tak diamond bloků pro sebe ve vesničané, jo, mi já to zaplatí. Dobře, tak jeden z tak diamond bloků, tak a máme to dohromady přes 100 000 diamantů. A co? Proč zase mám platit já všechno? Tak Oveska se s tebou složí. No jako já se složím na svoji půlku, ale proč by ona měla všechno platit za tebe? Jako tak já dokážu postavit klidně dobrý barák jako bez těchto drahých materiálů. Já nepotřebuji diamanty na to, abych postavil dobrý barák jako jo, ale mohli byste se přece jenom složit, jste moji kamarádi a holka. Nebo taky nemuseli, dobrý barák nepostavíš s dobrýma věcma přece. No to teda fakt si vidět, tak tady máte ty diamanty. Díky, tak tady máte ty emeraldy a diabloky, tak tady máme pro pána ve žlutém ještě a tady máme pro pána ve fialovém. Je, díky, díky, taky jsem něco získal pro sebe, my ho můžeme jít? No tak jdeme, ty nube. Naschle. Já jsem jako nube, proč mi mluvíš takhle hnusně? Protože se nesnažíš vidět peníze, pořád jen šepráš. Právě ti ukradlo tak diamantů, to ti jako přijde normální. No moc ne. Tak si to klidně sežer ty bloky, já je tolik nepotřebuji, mi seš pěkně hnusná. Vždycky za mě všechno platíš, tak nevím, co děláš za scény. Nebuď ty na mě hnusný, já za tebe furt platím a ty je takhle chováš. No, víte co? Tak si dáme takovou soutěž. Já vám ukážu, že dokážu postavit luxusní barák, aniž bych potřeboval jeden diamant. I jako chudý dokážete postavit luxusní domy. To si nemyslím. A počkejte, já mám někoho, kdo mi pomůže. Hej, bezďáku! A co chceš? Bezďáku, vstávej, jdeš mi pomoct postavit luxusní barák, jo? Sorry, to je ze včerejška, já jsem se nalil. O můj bože, pojď se mnou. Budeme stavět nějaký, ta ne luxusní barák, ale dům bezdomovců, aby byl lepší než dům chudáků, OK? A dáš mi najíst? No jo, jo, nějaký loti pak dám. Koukněte se, tohle je týpek, co je se mnou v týmu, my vás zničíme. A dívej, Oveska, si co to je? To je bezďák. Víte co, tak si běžte stavit a my půjdeme stavět a uvidíme, kdo to bude mít lepší. No jasně, že my. To tam není ani žádný pochyb. Tak jo, uvidíme. Čau, čau, bezďáku, jdeme. Já už nemůžu. Bezďáku, a jaký vůbec mají dům chudáci? Jaký máš dům ty? Já mám takovej, ale divej. Počkej, jako jenom díru v zemi. A dobrou. Tohle nemůže být náš barák, takhle to prohrajeme tu stavěcí challenge, můj bože, snaž se. Počkej, něco na mě leze. Fuj, co děláš? Promiň, já jsem dneska měl nic k jídlu. Jako k jídlu, to mě mrzí, že jsi nic neměl a ti nic koupit nemůžu, chápeš, že mi žádný peníze nedá, protože jsme proti sobě. Počkej, zabiji. To jako chceš nic tady tu ještěrku? Jasně. Tak počkej, tak ji polož a ji zabiju. Dejte jí oheň, počkej. Jakože si ji upečeme? Jasný. Tohle jako jí chudáci, bezdomovci tohle. Tak pojď. Jako tohle zajímavý bezděk a mě bychom už začít pomalu stavět, ne? Já chápu, že se chceš prvně najíst, tak se najes, ale potom se mě jít na to. Počkej, si udělám. Jo, já ti pomůžu ugrilovat, máš jíst město. Já, to je dobré. Jak ses najedlo? Nic moc, to se mi zvracet, já to udržím, o dobrý. Každopádně už bychom asi fakt měli začít stavět, tak mi řekni, jaký uděláme design, uděláme třeba nějaký pětipatrový barák, nebo tak něco, mají bezděláci takový baráky? Co? Postavíme stan? A z jaké barvy ten stan uděláme? Třeba ze zelený, aby tam nebyly vidět moje zvratky. To zní jako fakt chytře, tak můžeme to tak udělat. Tak pojď za mnou, půjdem sem, tady je to takový tmavší. Fuj, tady to je odporně, tady někdo chce mít jako dům. Máme tady zdroj vody, dívej. Jako u nás nebude tekoucí voda? Co? Počkej, mě se chce čurat.
fuj, co jsi to udělal, já jsem tam chtěl vykoupat. No to můžeš, tady je to čistý. Tohle ale moc čistě nevypadá. Fuj, ty jsi prase. No já jsem prase, tak se na mě podívej. A jsi špinavý prase, pojď stavět radši. Tak jo, tak jdeme na to stavění, kde to uděláme? Tak třeba tady takhle, aby na nás nefoukalo z té strany. Jako to je docela chytrý, tak to tady můžeme prokopat a počkej, to jako budeme bydlet v nějaké jeskyni, děláš si srandu, máme stavět dům bezdomovců, ale je pravda, že dům bezdomovců, já si bezdomo. Tak uděláme ten stan. No fajn, tak můžeme udělat část ve stanu a pak uděláme ještě pokračování v té jeskyni, to by bylo dobrý, ne? Tak jo, tak udělej jeskyni, jdu na stan. Já ti pomůžu prvně ze stany a pak uděláme jeskyni spolu, já totiž nemám moc zkušenosti s tím, jak se jakoby staví. Hodíš mi tu vlnu? To je jasný, tady máš, ale je drahá. Jak je drahá, když na ní mají bezdomovci, tak asi nebude moc drahá, ne? Stává mě 5 zvratků. O můj bože, abych to udělal 2 vysoký a pak zase, chápeš, takhle nějak? Ať je to jako dostatečně vysoké, abychom se tam vlezli. No co, ty jsi nebyl nikdy bezdák, ty nevíš, jak to staví. Já jsem nikdy bezdomovec nebyl, mě všechno platí Mia, takže já jsem nikdy nebyl na ulici. No to je trapný. A jak dlouho jsi vůbec bezdomovec? Bezdomovec, já už jsem bezdomovec přes 50 let. Takže jo, Mia, abych náš milionářský barák postal třeba někde tady u té krásné vody. Jo, tady to bude hrozně hezky, taková plážička solná, tam jezírka, tady to je fakt hezký. Ok, tak počkej, asi jako první věc, co bych udělal, tak je, že vymažeme ty stromy, dívej se, takhle prostě všechny zničíme, protože nám teďka docela překáží a tady ještě ten obrovský strom nějaký, tak já úplně totálně zničím a vrhnu se i na tenhle a potom musíme vzat ještě tu trávu, ať tady všude není. Neuděláme podlahu z emeraldu, to je hodně milionářská tráva taková. Ok, tak klidně, my zničíme všechny tady tyhle stromy, tak já tady potom dělám takovou rovnou plochu, třeba někde odsaď, až takhle k tomu baráku, takhle k téhle vodě by mohla vést takhle ta podlaha. Tak můžu to udělat zrovna z emeraldu, jako vypadalo by to asi nějak tak, no počkej, zrovna takhle, ne, já jsem to udělal špatně. To nevadí, já bych neudělala ani jednu polovinu z toho, co ty. Ale prosím tě, já si myslím, že bych ti to mohl naučit, když tak to není až tak těžké. No tak někdy jindy, teď to hlavně musíme stavět. Jo, musí být ten nejlepší milionářský barák. Tak, já to udělám až teda posem. Ukáž, jak to bude vypadat. Jo, to je docela v pohodě. Jo, to je hodně dobrý. A na tomhle můžeme stavět pak nějaký dál věci. Jo, nějaký obří barák. Já bych asi udělal ten barák bílý, protože mi přijde, že každý pohářský barák je prostě bílý, že jo? Takže uděláme z mramoru dům. Jo, jo, nebo z kvarce bychom mohli udělat přece z nedru, ten je taky drahý, tam se můžeš dostat, až se dostaneš do nedru, víš co? A v nedru je to hodně nebezpečné. Jo, tak to uděláme z kvarcu, to bude dobrý. Tak, já už jsem tady všechno zničil ty listy, ještě tady pár. A z jakého toho kvarcu to uděláme? Můžeme udělat více detailů, třeba tohle můžou být ty hrany toho baráku. A tohle může být, kdyby dívej se, takhle ten prostředek. A tohle třeba strop nebo podlaha? Jo, jo, to bychom mohli udělat strop a podlahu, přesně mi, jo, to by to jde. Jo, tak jdeme na to, to bude sranda. Tak já tady udělám ty základy, třeba nějak takhle uděláme ten barák, dívej se, já udělám úplně velký. A až třeba někde sem, tady ještě půjdu nahoru a teďka to celé spojím, tím block of quartz a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak já tady postavím ty další sloupy. Tohle myslím, že není ten blok, tady tenhle, tenhle je možná taky dobrý, ne? Tenhle, jo, ten vypadá dobře, to jsou takový kvarcový cihly. Přesně, tak já to posunu až sem. Já ty jsi to udělala v krásné jedné rovině, ty jsi to ani nepokazila, tak? Já umím počítat, já nejsem tak hloupá. No, mě počítání moc teda nejde, počítání je strašně těžké, matematika je hrůzná. Matematika celkem baví, ale radši mám takový pokus, je třeba biologie a chemie. No, biologie a chemie, to jsou ty nejhorší předměty ve škole, mi jo. No, mě to teda baví, tak na tom se to neshodneme, ale jinak si rozumíme, jsme fakt dobří kamarádi. Kamarádi, kamarádi, jaká to velká škoda, mohli jsme někdy zajít na rande, ne? Já mám bouchal, já nemůžu chodit na rande, když mám kluka. On se s tebou rozejde, 100% za chvilku už. Proč by se se mnou rozcházel? Myslíš, že nejsem jako pro něj dost dobrá? No, asi jo, on mi to říkal, víš, a on zároveň říkal, že by se mnou měl jít na rande, když se s ním rozejdeš.
tak možná, když se rozejdem, tak to promyslím, ale zatím fakt ne. Ach jo, musím říct Bochovi, se s ní rozejde, aspoň na oko třeba, tak by s ní mohl začít chodit. Já se jdu teda vrhnu na tu střechu, a zatím ji udělám rovnou, nějakého bloku, zatím ho vyberu, tak vydrž a potom ti to můžu ukázat, jak to vypadá. Já jsem tady dělat takový menší přístav, aby jsme se tam mohli přijít loďkou a ještě tady vstup ze strany udělám. Takhle to chceme udělat, že se docela navazuje, vidíš? Ukáž, co podívám, jo, ty pá dobře. To zní fakt zajímavé, bezďáku, moc rád tě potkávám u obchodu, no. A víš, jak jsem se stal bezďákem? No, jak to mě zajímá, povídej. No, já jsem měl přítelkyni, která se jmenovala Aya a dávala mi diamanty a potom mě vykopla. To se mi nikdy nestane, moje přítelkyně je Mia a ta mi bude dávat diamanty pořád. Ale to určitě, za chvíli to pane Šaka, teď ti připravím postel, ať se můžeš přidat někdy. Hej, koukni, víš, co mě napadlo udělat jakoby tu podlahu, tady z tohle to je tvoje oblíbená barva, ne? Foj, ty seš prase, fakt neslušný. Ale když to normálně používáš, já myslím, že se ti to bude líbit. Dáme tady tohle, tady chodím na záchod jako čůrat. Tak můžeme udělat část čůrací, část kadící a část zelenou, ble. Jo, to je dobrý nápad, ty už se v tom vyznáš, za chvíli můžeš být se mnou. Jako, já tě často potkávám, takže už trošku vím, jak to funguje a ty vždycky žebráš o diamanty a žádný nemám. Jasný, tak kde chceš spát, na jaký straně? Asi tady v tom žlutém. A foj, tak to bych asi nedal, já půjdu do zelený. Okej, a proč nejdeš do té hnědé? Protože v hnědý, to by mě lepilo, když budu spát. To dává smysl. Dáme si sem třeba ledničku s jídlem, koukej. Co, tohle beznohci vůbec nemají, co to je za luxus? Tohle je lednička, do toho když dáš jídlo, tak jako by ti ho udrží studený. Ze mě srandu, ne? Počká, ti najdu, co máme my. To mě zajímá, co máte vy. Tohle možná campfire, ne? Jako když si třeba pečete nějaký jídlo. To mám zrovna v ruce. Kolik jich sem tak dáme, jeden nebo dva? Jsi blázen, jenom jeden. A můžu tam nadgrilovat nějaký maso? Ne, my jíme jenom tohle. To je maso ze zombíka, ale aspoň se to zatím upeče. Tak já tam to dám víc, chceš taky? Já si dám potom, jak přijde Mia Soveska sem na návštěvu, tak se s nima podělíme. Tak počkej, já musím vydat čestu. Těsto? Čestu. A čestku, to jako bezdomovci mají, jo? To máme takhle v loďce, to my nemáme samostatnou. No takhle to můžete přenášet, protože vy často jakoby takhle chodíte po okolí a žebráte, takže můžete vyžebrat v nejvíc částech města. Přesně, takhle chodíme a jsou tam i peníze někdy. To je chytrý a neměl bys nějaký drobáček pro mě, prosím tě? Hej, co si to myslíš, byš si žebrat jinam, tohle je můj rajon. Když přece tady bydlím s tebou v tom stanu, tohle je náš rajon. Chceš tady jenom na pár minut, potom tě zase vyhodím. Můj bože, každopádně zatím to vypadá dost trapně, musíme to nějak vylepšit bez Jáku, takhle. To takhle určitě nevyhrajeme. To je pravda, dáme tady maskování. Já bych udělal si ještě tu jeskyni a míváte třeba televizi nebo tak něco? Co je televize? Ty nevíš, co je televize, děláš si ze mě srandu. To je tele, jako od krávy. Tohle televize, koukej, v tom se díváš třeba na videa nebo hraješ hry na PlayStationu a tak. A proč to je černý? To se musí zapnout, mám ti ukázat, jak se to zapíná. A co to je za výmysl tohle z té doby, počka, se to vyčurám. Ty to pryč. Fuj, co děláš, teď už to nebude fungovat. Ježiš, ani televize nemůžeme mít. Tady pojď ze strany se hlavně podívat, vidíš, tady ten blok a tady pod tím ten normální ten brickový blok a tady by bylo půl blok, vidíš? Tyjo, to tě napadlo, to je hodně chytrý. Jo, to mě hodně napadlo. No tak já udělám ještě takhle tu střechu, kdybyž to bude do takového obrovské pyramidy. Jako to má každý barák, ale my tam třeba uděláme z nějaké z diamantu, nějaké ty části bychom mohli udělat z diamantu, protože to bude strašně bohatský barák, tady tohle, milionářů. Takže to bude právě mnohem líp než normální barák. A já bych semka ještě dala elektrický ploty, protože jako milionáři musíme být v bezpečí. A jo, a musíme tedy dát i hodně psů a nějaké bodyguardy, třeba jako vesničany. Jo, to udělám, já teď udělám to oplocení zatím. No já jsem hlavně zapomenul potom i na nějaký bazén obrovský a výřivku a saunu a musíme tam mít obrovskou televizi s obrovskou jídelnou. No to všechno uděláme v tom jezírku, třeba ten bazén. Tam je taková znečištěná voda, ne? Možná bych udělal to, že to jezírko bude jeden jakby náš bazén a potom přímo v baráku třeba ve sklepě bude mít další bazén, ještě větší než je to jezírko snad. A nebo na střeše by to mohlo být. OK, tak počkej, tak tady vymažu jednu tu vrstvu a udělám přímo tady ten bazén a udělám kolem toho sklo, to tě napadlo hodně dobře. Je,
děkuju. Aspoň někdo říká, že mám dobrý nápady, to moc často neslyším. To Bouchal jako neříká. Ne, on myslí, že mám pořád o nejlepší nápady. To zní jako klasický Bouchal, no my jo. Ale já si myslím, že ty máš suprové nápady, akorát Bouchal je prostě hnusný a nechce ti to říct. Myslíš, no, třeba fakt někdy nemám dobrý nápad, aspoň mě někdo řekne, že nejsem tak dobrá. Já si myslím, že jsi ta nejlepší na celém světě. Jo, tak to děkuju. Nemáš zač. Já tady udělám ještě sloupy s kamerama, aby jsme byli fakt jako hodně v bezpečí na každém rohu, aby jsme to měli celý pokrytý a pak můžu jít na ten vnitřek baráku. A jo, už to vidím ty kamery, tady jsou 4 kamery na druhé straně, tady se musí udělat ten elektrický plot a jo, on se nedá otevřít, já si nemám zatím právo k němu. A tak jeden si dej ty a druhý dám já. Tak jo, a já to stejně nemůžu otevřít, já to budu přeskakovat nějak tempo, nebo když tak mi otevřeš, já jsem to taky použil. Nemohl jsem otevřít, tak nevím, co s tím je. Já taky ne, já něco otvírám, možná redstonem? Ne, nevím, jak se to otvírá, to nějak zjistíme potom. A ještě tam dáme dveře na heslo. Víš co, já si myslím, že tohle je nejlepší ochranný systém, když nevím, jak se to otevírá, tak ani ti zloději nemají šanci vědět, jak se to otevírá, víš co? Jo, to máš pravdu, já už jsem dala heslo, to je na 2, 3, 4, 5. Ok, protože tady je taková spousta těch mobů, já si zabiju radši, co tady dělají? Nevím, já jsem kladám nějaký lampy do podlahy a ty tam udělej tu podlahu, jak jsme se domluvili. Můžeš tady udělat glowstony. A nebo tuhle mořskou svítilnu možná. A nebo, to vypadá taky dobře, tak počkej, jaký ten blok si používala? Chiseled Quarkbox, tohle byl on, že jo? Jo, tenhle. Ještě to tam nedávej, já to takhle celé vyberu a označím si to, abych to mohl celé takhle dát. A kdybys ty tam už začala dávat ty světla, tak bych ti to potom zničil. Je to tu, takže už můžeš začít stavět ty světla. Jo, tak já znám každý 4 bloky. Tak já tady udělám druhé patro někde v půlce. Nějak asi takhle. Tady další zombík, ať už jsou tady ty redstony. Světla, ty nás zachrání před těma zombíkama. Já se tady ještě podívat ven, já jsem tam rozdělal ten obří bazén na střeše. Takže ho jdu dodělat. Tady mám ještě to sklo, já to takhle jenom spojím. A dám tam ještě zábradlí, ať mají na čem lidi stát, nebo aby hlavně nespadli. A to udělám třeba z toho modrého, ten modrý vypadá jako hodně draze. Takhle nádherný modrý plod, jako dívejte se na to. Tak dám to úplně po těch všech stranách. A ten bazén mi možná mohl udělat i nějaký trošku vyhřívaný tu část, takže tam nebude nějaké magma bloky, aby se to krásně vyhřívalo celý den. A kolik ti vůbec je bez děku? No, říkal jsem, že jsem tady přes 50 let, takže už mi je skoro 70. O můj bože, to je jako fakt hodně, já jsem takhle se starým nikdy Minecraft nehrál. Co? Teď já myslím, že jde přes 90. Mně je přes 90, to jípám tak staře. Jasně, se podívej na ten samforek tady zadu. To je ocas. To určitě, to říká každý. A co jiného by to jako bylo? To je tak oseděný, že už se ti tam udělala díra v zadku. A o můj bože, bez dělku, ty seš fakt divnej, jako já často sedím doma u počítače a hraju Blockmine, víš, co je Blockmine? Co to je? To je jako, to je blok blok trávy. O ne, Blockman je jako by taková hra, víš, to jsou počítačové hry? Nevím, já fakt nevím, co to je za výmysl tohle. O, bezdomovče, ty vůbec nic neznáš, to je na nic. Já neznám takový věc, já za to nemůžu, já mám sníh, dívej, to už mám kapse přes 10 let. Počkej, jakože budeme hrát koulovanou, tak jo, to je docela zábavná hra, tak si pojď zahrát. A co, já mám jenom jedno kolečko. Aha, tak na tady máš dalších 16. A díky, díky, to si dám k večeři. A ty jsi na večeři sní, když to se ani nenajíš. No, to je voda, to se napiju. Každopádně já tam přemýšlím, co bychom si tam mohli dát na zábavu. Ale co třeba furnejsko budeme sledovat, jako by třeba pečení se masa nebo tak něco. Používáš to? A co to je, já používám oheň. O, sakra, tak já vůbec nevím, jak ten vnitřek vybavit, protože ty vůbec nic nejsi zvyklý používat. Počkej, tak. A co říkáš na tohle, můžeme si dát takhle seno a budeme jakoby spát na slámě, to je dobrý, ne? Jsi blázen, když spíme v těch zvratkách. Tam. Jako já tohle bude takový gauč prakticky, to bude takový obývák, taková čilovací místnost, kde budeme moct být přes den a v noci budeme spát v tom stanu. Tak počkej, já sem dám krávu. Ty máš krávu, jo, kde jsi vzal? No, to jsem ukradl jednomu vidlákovi. Jako to je docela dobrý, že jsi ukradl krávu. Jseš dobrý. Ale šup tam, počou mlíko. Hej, nemlatí. Dej mi mlíko, ať mi dá mlíko. No, takhle to nefunguje, to musíš vzít prvně. O můj bože, to musíš vzít jakoby takový hrneček a podojitý. A
Ach jo, nemáš krávu. Můžu tam jednu ještě dát a už jí nezabijí ty blázne bezdomovče, takhle to nefunguje. Ach jo, no tak počkej, já jsem mám ještě vajíčka ze slepic. A to jsou, to je jedno, jo, tak sem dej ty vajíčka a víš, jak se ty vajíčka rozbijí takhle, že po ní začne skákat, koukej. Hej, co děláš, to já už ani nemám. No chtěl jsem si udělat omeletu, ne? No já udělám omeletu z tebe, nej mě být, pojď radši stávě, teď vyhrajeme, co děláš ty blázne? Já nevím, ty vytaníčíš vajíčka. Mohli jsme to trošku upravit, aby nám tam nepršelo, nějak takhle udělat jakoby takovou tu střechu, co na to říkáš? Počkej, on nápad, uděláme si tady vodopád přírodní. A počkej, ty ho jako vytváříš? No jasně, dívej. To je úleva. Fuj, to je nechutný. To je takový vodopád, tam nejde vidět, to je takový krytí. Jako to jsou takový dveře a nechce se mi tam moc skrz to chodit, ale snad to nějak zvládnu. No to je zdravý, to je, to omlazuje. Tohle omlazuje, jsi si jistý bez děku? No jasně, já jsem zdravý a v sobě nic nemám nechutnýho. Jako vypáš docela zdravě, na to, že tě je 70, tak vypáš hodně tak chile. A uděláme tady nějaké lehátka, nebo spíš tady dáme něco na ležení, takže dám tak pár koberců a samozřejmě tady dám i oranžové koberce a dám si krásně vedle sebe. Vedle sebe? No, jako aby to sedělo, víš co, jako barevně. A jo, tak to by možná vypadalo divně, kdyby to nebylo vedle sebe, to máš pravdu. Přesně, to jsem zamýšlel, no, dáme si takhle vedle sebe a Mia si lehne vedle mě. Tak, už to mám. Já teď dám ty světla, to je hrozně složitý, nejdřív jsem to musela všechno vypočítat. No, tak ale ty to zvládneš, ty jsi nejchytřejší. No, nejchytřejší bych neřekla, ale celkem mi to už teďka začíná jít, já už ten dávám pravidelně vedle sebe a už to jde. Tak jo, já se jako přijdu na tebe podívat, když já mám ty magma bloky a musím udělat zároveň nějakou příchodovou cestu. Tu příchodovou cestu by se možná mohl udělat takhle, že to akorát zničím to sklo a takhle udělám jenom takhle nahoru, kde budou ty schody. Takhle to tady spojím, postavím takhle celou stěnu, to by mělo navazovat do toho druhého patra. No, radši použiju normální takhle kvorcové schody, nebo použijeme nějaké, třeba tady tyhle prismarin, ty vypadají docela dobře, dívejte se. Tak, a výborně. Tak, takhle to tady funguje a tady budou ty schody. O, co střílíš? Tady jsou zombíci vevnitř, nebo jeden tady byl. Já ty začnu dělat mezi tím to nějaký kino obří. Já jsem se bál, že tady někdo začal střílet jen tak, že třeba už někdo přepadl, víš co? Ne, neboj, ty jsme v bezpečí. Ty jsi mě vylekala. Tak, já už tady mám vyvedou schody takhle dolů, takže tady takhle krásně spojím a už vedou i nahoru. No, tady jsem to ještě trošku musím zničit, protože jsem to špatně postavil. Ještě o jeden, ach jo, já jsem to postavil špatně, takže nějak takhle to musí být. Teďka už by to mělo 100% fungovat. Ještě tady to musím zničit, ach jo, obecně jsem dobrý stavitel. No ale jsi dobrý stavitel, zatím ti to jde. Jo, no tak už mám teda postavené tu příchodu cestu nahoru. A udělám tady tím pádem i třeba tady schody jako nahoru, přímo z toho spodního patra, tak je obrovská. Nebo chceme udělat uprostřed místnosti? Ne, to radši ne, já udělám tady. Já tady dělám kino. Tak bych to měl asi udělat na druhé straně, tak jo. Ne, tak dobrý, nech to tady, já to kino trošku posunu a udělám jen takhle menší. Tak jo, klidně můžeme však udělat dvoje schody, víš co, aby tady nebylo strašně moc lidí na těch jedních. Jo, když budeme pořádat nějaký party, tak by to bylo blbý, jenom jedné schody, tak by se všichni mačkali do téhle úzké uličky. Přesně tak, takže já postavím na druhé straně další schody. Máš už tam nějaký dveře, nebo můžu dávat jakýkoliv chci? Jakékoliv chceš, můžeme klidně použít ty modré, dívej se. Taky mě to napadlo, ty jsou hodně hezký a hodí se k té bílé. Jo, oni vypadají úplně milionářsky, když se na ně podíváš, tak já jsem takové dřevo v životě jako neviděl. Modré dřevo, to je z jakého stromu? No, asi to nejsou takový ty nedr stromy, ty jsou hrozně vzácný. No ty v nedru jsou jenom trošku, to jsou crimson, mám pocit. Oni nejsou až tak modré, jak tady tyhle schody a ty ploty a ty dveře. Tak to fakt nevím, já myslela, že to jsou tyhle, ale tak to mě teda nenapadá nic. Nicméně já tím pádem můžu použít ten modrý plot kolem těch schodů. Budou mít to být takhle také speciální barvy, bude prostě mít bílou a takhle krásně modrou všude. Počkej, ty si požádal tady tyhle, já si myslel tady tyhle, sleduj. A jaký?
Jo, tyhle, ty jsou nějaký kouzelný takový. No proto jsem si říkal, jak si myslíš dřevo z nedru. A ty jsi fakt myslel dřevo z nedru, takže ty jsi měla pravdu, ale já jsem myslel jináčí věc, takže jsi pořád chytrá a nádherná. Tak to vyšlo tak na stejno. Jo, a já bych se mohl vyhnout udělat nějakou obrovskou kuchyň, ne? Každý bohatý barák má obrovskou kuchyň. No má, to máš pravdu. Teď ti můžeme takhle projít, to je pravda, to je geniální. To jsou takový průchozí dveře, ty jsi hodně chytrý. Já dívej na můj taneček. To je jako bezdomovecký tanec, takhle že bráš peníze a diamanty. No jasně, už by mě dala. Jako mě to je hodně štědra, ona občas přispívá, no. Každopádně pojď to tady ještě trošku víc vybavit. Ty ta říkáš, že nemůžeme používat ledničky, můžu používat třeba tenhle blok. Záchod, víš, co je záchod? Co, já používám záchod jako celý svět. Počkej, víš, co mě napadlo, tak se dáme prostě strom a budeme ho používat jako záchod. Jo, to je dobrý nápad, takže se ho označkujem. No já myslím, jako, že chápeš, že třeba chodíš čurat ke stromu, tak tady bude strom, bude to místo záchodu. Můžeme možná nechat virus, a tady není asi dost místa na to, aby vyrostl. Počkej, ho pohnojím. On se zničil. Můj bože, bez děku. Já to zlikviduju, tady ty odpadky. Tak hodíme to tam, to je takový i záchod. To nevím, to bych nedělal jako záchod, to by mohlo dopadnout špatně. Jako chodit tím, kdyby to bylo záchod, by bylo hodně nechutný. Tak já vůbec nevím, co jsme tam mohli dál dát bez děku, když něco vymyslím, takže jde, že to vůbec nemáš. To třeba tohle. Tak ty nám díru na kakání. Jako jo, to je pravda, to bychom mohli dát, ale tě hodně hluboká, ať se tam vleze hodně odpadku. No, jsi blázen, to stačí takhle. Tak já nevím, když to budeš kadit celý den, tak jako ať je to hodně hluboký, ne? To je jedno, teď dám záchodový prkínko a když se někdo spadne, tak to bych nechtěl spadnout. Jo, to taky ne, to by bylo fakt nechutný. A koukej, tady jsem přišel nějaký týpek. A co tady chce? To je nějaký sousední bezďák asi, co s ním uděláme? Ať vypadne, to je nějaký žebrák. No, padá, tady to je naše, tady to je naše oblast, to je náš rajon, je padej. Rajon, hele. Padej pryč, počkej, víš, to mě napadlo, můžeme hodit do toho ohně. Tak počkej, to nám je holami. Tak a jdeme ugrilovat, haha. Hej, kam utíkáš, nube, pojď sem. Ten bude dobrý, a není to kanibalismus. Vůbec nevím, tak ho radši nebudeme jíst, pojď to tady ještě nějak vylepšit. Víš, co mě napadlo, mohli bychom to tady nějak označit, jakože je to naše území nějakým plotem nebo tak. Počkej, mě to nějak nevadí, já jsem s ním. Můj bože, to asi fakt nepotřebuji vidět, jak ho jíš. Ten byl dobrý, teď jdeš ty. Ne, mě nikdo jíst nebude, pojď radši tady stavět, já bych udělal nějaký plot, ať nás sem nechodí cizí. Víš, jak se značkuje? No, jak? To se dělá takhle, dívej. Tak, tady musíš takhle udělat hovinka, aby všichni viděli, čí to tady je. Tak dáš mi nějaký tvoje hovinka, ať to můžu označkovat? No, udělej si vlastní hovinka. Tak jo, už je tvořím. To je nechutný, takhle na veřejnosti, já mám v zásobě. Můj bože, to já se je radši vezmu takhle, ale to nechutný se to značkovat tím hláček, ale to uděláme spíš plot. A uděláme to takhle, přes to nikdo chodit nebude. Jako asi, to je pravda, že přes to fakt nikdo chodit nebude jít. Jak to uděláme velký, tady ještě můžeme udělat třeba nějaký bazén, uděláme si bazén. Bazén, můžeme udělat tak možná na výkaly. Já bych udělal prostě nějaký jezírko přírodní třeba. Jo, na dešťovou vodu, jo, abych mohl pít. Jo, budeme se v tom moc i koupat. Koupat, protože se koupal. Já mám jedno oblečení, které mi drží už 50 let. A vypadá pořád dost dobře. No, protože jsem se nekoupal nikdy. To dává smysl, tím by si to zničil. Co třeba tady to udělat? Koukej, tady bude to jezírko, uděláme to hlubší. Já si za to zeberu potřebné věci, kde pak máme kuchyňské potřeby. Tady. Tak, udělal bych to asi břízové, ne? Ona bude se hodit k té bílé. Bříze je ta nejhezčí barva, to uděj z toho. Tak jo, dám sem pec a začnu dělat, takže uděláme takhle dvě normální, potom tři umyvadla, tři normální klidně, potom uděláme zase tady na konci pár a na to dáme všude ty poličky, je tady hodně, hodně místa, kde si budeme dát různé věci, ještě vlastně troubu, tak trouby dáme dvě tady, to úplně vyšlo, to je symetrické, tady dáme mikrovlnku, a potřebujeme v něčem dělat kávu, takže si tady dám pěkně přístroj na kafe, mixer, toaster dokonce tady máme a ledničku vlastně musíme dát, tak ledničku dáme třeba sem, tady dáme ten toaster, mixer a na kávu dáme sem a zároveň bych to asi takhle ještě udělal. Dal tady takhle na odkládání, kde bude to různé jídlo už hotové. A dáme sem třeba sushi, nakrájený sýr, nakrájené jablka a polévku. Já už mám asi to kino vybavený, teďka ještě tady vdám nějaký místo, kde se bude dávat popcorn. Jo, nějaký automat nebo nějakého týpka přímo, který to bude prodávat. No
někdo nemá rád, když se musí s někým bavit, když jde do kina, tak asi nějaký automat spíš. Okej, jako ten displej je strašně velký. To nemají ani někde v normálních kinech, natož v baráku. No tak tohle je milionářský barák, to musí být takhle velký. To je pravda. Tak já tady udělám ještě nějaký obrovský stůl. Já udělám takový ten klasický boháčský stůl, dívejte se. Ten stůl bude začínat někde tady. Bude takhle jenom úzký a bude strašně, ale strašně dlouhý. A na konci vždycky budou ty židle. Dívejte se, takhle uděláme tři bloky a dáme ho až někde sem. Tady bude jedna židle a tyhle po stranách bude strašně moc židlí. Nějak takhle, tady to možná ještě posunu o jeden blok, aby mi to krásně taky vyšlo. A tady dáme i z té druhé strany ty židle. Tady třeba se vleze tak 50, možná 60 lidí do toho baráku. No to je dobře, ať tady můžeme pak vidět ty obří párty, jak mám plánu. Jo, to se tady krásně vleze tolik lidí. A zároveň bych udělal asi předtím vstupem do toho baráku červený koberec, ne? Jo, to udělej, ať to je pořádně luxusní. Jo, takže já to udělám i tady dokonce nějaká želva, mám i vlastní želvu v našem baráku. Co všechno mám dát do kina? Popcorn, pak nějakou? Limonádu, 100% nějaké pití. A co se ještě dávám v kině? No, spíš jako tohle boháčské kino, takže možná nějakou pizzu bych sem dal nebo burgery. Tak já sem dám pizzu. Pak semka dám ještě tu limonádu. Mám tady takový tři věci. Popcorn, pizzu a limonádu. Tak jo, to tady krásně sedí. Ukáž, ty jsi dělá takhle dispenzery na tohle, to je pecka. Další zombie, kde se tady pořád berou. Oni možná asi chodí ze zhora. Nevím, ale už mě fakt začínají otravovat. Zlí zombíci. Já jdu nahoru dát světla. No jasně, že se berou s tadyma. Tak já to tady vyměním a ti tady všude spousta světla. Ať se ani tady nespavnou ani ti mobové. Já jsem dala Coca-Colu, jo? Nevadí to? Nevadí. Dej tam i tu dietní Coca-Colu, ať si každý může vybrat. Tak já dám jednu normální a jednu dietní. Okej, protože víš co, každý boháč má na výběr aspoň tak 5 druhů. A Coca-Cola má jenom 2 druhy, ona je dietní nebo normální. Ono to nejde moc vidět, já to asi musím nějak zvýraznit nebo to musí každý poznat. Jo, tak každý bohatý člověk to pozná, co je dietní a co je normální. To bylo přece jako jenom bohatí lidi, ne žádní noobové. Jo, to je dobře. Že já noby fakt moc ráda nemám. Ale jako nevadí mi, ale když už jsem doma, tak tady fakt jen úspěšný lidi. Přesně, a můžeme tady mít zrovna i podnikat, takže já možná udělám nějakou pracovnu, ne? Jo, dům bez pracovny, to je milionářský, to by nebyl pořádný dům. No já do něj nepáchnu ani náhodou. Ale budeme si to tu vodu pít. No to je dobrý nápad, a tady udělám trubky. A trubky v dojezdírka, děláš si srandu? No, aby tam tekla ta voda, ne? Já to naplním a ty sem dej ty trubky. Fuj, proč mám takovouhle barvu? To asi bude tím, že tady je špatný počasí. To je fakt nechutný ta barva, to se mi vůbec nelíbí bez děku. Počkej, ty trubky můžu najít. No tak tady asi trubky nebudou, ta voda stejně jenom tak nevysne, já se zkusím napít. Fuj, to chutná jako záchod. A počkej, ty jsem šel nějaký skateboard a to mám od ty ovečky hnusný. To se jako ukradlo oveska, sovy. No jasně, ho tam dáme. No jako můžeme to použít i jako prostě nějaký sklad, nějakou skládku, tak tam naházíme prostě bordel. Jo, tady mám taky bordel. To teď jako budeme pít? No jasně, když to je zdravý, jdeme stavět dál. Fuj, ten nechutný bez děku, no tak co by sem přidal teď? A musíme sem dát něco, aby sem nechodil boháči. No a co to přesně je? Puši, abych tam dal čestku a napsal bych, že proto jestli sem chtějí, tak musí zaplatit, ne? A co, vstupný, to je dobrý nápad, ty v týho něco máš. No vidíš, a nejsi tak hloupý, jak si myslíš, prostě budeme vybírat vstupný za vstup boháčů. Jaký bude vstup? Vstup, tak, jeden chleba. Tak já to pojmenuji vstup do osady. Bezdomovců, jeden chleba za hodinu. To je dobrý, ne? Jo, to je dobrý. Ještě tady dáme, že diamanty neberem. Proč ne? Za to si můžeme koupit další chleba. No, to diamanty ostatní bezdomovci nechcou, nic jenom jídlo. Cože, když za diamanty si můžeš koupit třeba jináčí věci než jídlo. No, to nevím o tom teda, dívej, tak. Dej tam chleba, že chceme chleba, ale oni to můžou obejít i bokem. A takhle. Jo, to dává smysl, že chceme jenom ten chleba, snad to všichni pochopí. A ještě tady dám toto. Ukáž, co tam dáváš? Ach.
chleba, no mám tady ten hnusnej. Mňam, fuj, ten nějaký seschlej. No, ten mám v kapse, si ho tam nosím. A ten nechutný, jak dlouho vůbec máš? O, nechceš kousnout, ten je takovej stvrdlej. Ukáž, fuj, není už plesnivej. No, trošku mi plesnilo, tak jsem se dal do boty. Fuj, to je hnusný a smrdí trošku jako tvoje nohy, no. No, tak doufám, že ti chutná, já se osím celý. Jako lepší než nic, tady to je hodně dobře vymyšlený, že chceme chleba, ne diamanty, paráda. A ještě tady můžeme postavit něco, co jsme tady mohli tak udělat, jak se třeba baví bezdomovci. Já vím, co sem postavíme, nějaký jakoby odpadky, ne? Jo, dáme sem kontejnery, tam spím. Přesně, ale vůbec nevím, jestli tady jsou. To musíme postavit. Z iron bloku, oni jsou z iron bloku, ne? Nebo můžeme udělat jeden tohle, zelenýho jeden uděláme z iron bloku, to je jakoby kontejner na železo. Jak iron bloky, ty kontejnery se dělají takhle, mají různý barvy. No tohle je kontejner na železo z iron bloku. A to určitě. Jo, ten můžeme pak vybrat a to železo prodat. O, to jsem ještě nevěděl, nebo to tam chodí jiný bezdomovci asi, jiný rasy. No možná tam chodí bezdělci, co jsou jakoby v jináčí části města než ty. Ty se zdržuješ jenom u obchodu, ne? No právě, tam chodí asi jiná liga. No tak abych to udělal, když tam mě dohodí nějaký železo, tak ho vezmeme, pak prodáme. Tak já nahoře udělám obří obyvák a zároveň tu pracovnu a potom dole uděláme ten bazén. Tak jo, já ti pomůžu teda s něčím, mám udělat tu pracovnu. No, tak klidně můžeš a já tady takhle v rohu udělám obyvák, co na to říkáš? Já udělám pracovnu tady za tím schodištěm. Tak jo, takže zvedneme si nějaký krásný gauč, uděláme asi spola žlutý a takhle oranžový. Nějak nejspíše takhle, tuhle část udělám oranžovou, tady dám zase žlutou a takhle zase oranžovou. A sem dáme obří televizi, sledujte. Takhle to tady úplně všude dám, ještě nahoru. To bude skoro stejně velká televize jak v tom kině. To nemůžeš udělat zase až tak luxusní televizi. To kino má mít nejlepší televizi, co tady máme. No tak jako dívej se, to není až tak velká jak v tom kině, ale pořád je strašně velká. A na tom pak můžeme třeba hrát, co dostáme nějaký hry na té televizi. Pecko, nápad, tak já jsem nám ještě nějaké počítače, aby se mohlo hrát, třeba, pojď mi tady dělat, 2, 4, 5 počítačů, no jde, já je tam na něčem mnohem víc, mám, že to můžeme dovolit, dívej se. 2, 4, 6, 8, 10 počítačů jsem tady dal. Tak to snad utáhne ty nejnáročnější hry, já se v tom ale moc nevyznám. Jo, to utáhne. A ještě dáme teda sem nějaký stolek, na kterém bude dostupné jídlo, já ho dám nějak sem a dáme na něho asi burgery, sushi a možná i pizzu, já takhle namíchám, ať se lidi můžou krásně vybrat, ať sedí kdekoliv, tak pořád budou mít jídlo u sebe. Tak, a jdu se pojít na to tvoji pracovnu, jak to probíhá, dal se ty krásné dveře, na tomhle jako budeme pracovat. Musím mít pořádný pracovní místo. Počkej, ať to vymění za mnohem lepší monitory, dívej se, tyhle mají u sebe i klávesnice, oni jsou sice menší. A jo. Ale když si všimneš, tak tenhle monitor má strašně velké okraje a tenhle má úplně malinké, to je novodobý monitor, to je prostě moderní. Tak já si dám 4 počítače pro jednoho a tedy uděláme 4 počítače pro druhýho a jeden takovej normální počítač ještě. Tady bude teda sedět jeden týpek a tady druhý, nebo tady bude vlastně sedět já a ty. No a ti tady dám televize a ty můžem sledovat nějaký věci, co se dějou ve světě. Tak já to vyměním, protože nepotřebujeme tolik klávesnic přece. Tak, dívej se, takže mám tady jednu klávesnici, která je napojená na 3 tyhle 4 monitory a potom zase další klávesnice na tyhle 4 monitory. Tak jo, to bude dobrý. A jako každý bohatý barák, musíme mi tady, dívej se, tyhle nějaké obrovské obrazy. Myslíš, a ještě možná nějakou takovou chill místnost tady v té pracovně, jakože třeba kávu a tak, že si mám moc udělat kávu. Tak počkej, tak tady udělám gauč a já tady udělám takhle kávovar s kávou. Taky, a jaký udělám ten gauč, oranžovej nebo žlutý? Oranžový i žlutý, já jsem takhle udělal v tom obyváku. Aha, tak já si to dojdu vzít do toho obýváku a udělám to stejně. Vidíš, nějak takhle jsem to udělal, tady jsou potom i ty burgery, kde se bude moc jíst. Počkej, teď dám 2 gauče, tvoje a 2 moje, tak dvojtej, no trojtej pro jistotu. A dívej se, tady můžeš dát, půjč mi ty gauče, a dívej se, co jsem myslel, já si taky zeberu. A myslel jsem, že to můžeme udělat takhle. Tak, jeden rohový gauč a potom tady budeš mít ty druhý a tady budeme mít vždycky ty stolky, takže si tady sednem, dáme si tady kávu a to by dám třeba tady sushi, protože ty máš strašně ráda sushi a tady sobě dám kávu. Ještě tady dáme postel, ať můžeme rovnou jít spát, potom co dopracujeme a nikoho nerušíme. Jo, to je dobrý nápad, můžeš to nechat takhle. Ne, tady uděláme
sametkovou zeď a budem to mít oddělen. Ten obraz musím dát pryč a budem mít každý tvůj menší obraz v té místnosti. Ach jo, no, tak já se vrnu na ten bazén podvodní. Tak jo. Jo, uděláme to třeba takhle, to bude takový tajný vstup dolů. Já to možná ještě posunu o jeden blok, aby tam byla spousta místa. No tak, já si udělám takhle pokoj. No to vypadá fakt dobře bez děku, ten můj bude ale mnohem lepší kontejner. No to určitě, ty jsi slaboch. Já nejsem žádný slaboch, já mám mnohem lepší kontejner než ty. No to teda seš, co jsem viděl, ty umíš ani žebrat. Žebrat umím teda mnohem líp, pak ti ukážu, jak žebrám. No to chci vidět, tak dívej na to, tohle je můj kontejner. On ten vypadá celkem dobře, ale koukej na můj, ten ještě mnohem lepší. No ten je moc velký, ten by ti zabavilo město. A až sem přijde Mia a Oveskas, tak uvidíme, kdo od nich vyžebrá víc peněz. Sadím se na 100%, že to budu já. No to určitě, ty vůbec neznáš taktiky. Já umím žebrat mnohem líp, já jako taky od mě žebrám peníze popravdě. Koukej, tohle je můj kontejner, je dobrý, že? No ten je moc trapnej, na to se tolik neslituju jako nade mnou, já si tady ještě dám hovínka. Nade mnou se slituju teda mnohem víc, protože budu dělat, že jsem ještě mnohem chudší a že nemám na jídlo. No to určitě. No a počkej, ale kdy budeme jako schánět jídlo, my tady nic nemáme. A počkej, my pěstujeme trávu. Tráva, ta se nedá jíst. A tráva, to slouží k něčemu jinému. A na co jako pěstuješ trávu, než to se nejí, jako tím budeš krmit tu lamu? A tráva, to se dává boháčům. A co oni s tím dělají? O to já nevím, ale chcou to. No tak sem jako můžeme zasadit nějakou trávu, tak já vezmu grás, tak a dáme jí sem, myslíš, že to vyroste? A jasně, dívej, já mám nějakou tu delší. Oni to možná pak posekají, dají si to sobě na zahradu, ne? Jako přírodní trávník. A jasně, jo, jasně. Tak já si posekám tu tvoji, díky. Co to máš za vybavení, to je hustý, to jsi ukradlo? A jasně, to jsem ukradl boháčům, ale neříkej jim to. To jsi ukradl někde na farmě, ne? Dobrá krádež bez děku. A díky, a ty jsi taky přišel, trávu jsem ti taky ukradl. No, cože, já jsem si říkal, kdo mi posekal trávu před barákem. Každopádně teď bych udělal ještě něco a udělal bych to, že tady budeme jakoby pěstovat obilí, ať máme co jíst, ne? A obilí, co to je? Bezdomovče, takhle ušetříme strašně moc peněz za chleba, můžeme si vyrábět vlastní. Co to je obilí, já to nechápu. No obilí, to je to, z čeho se dělá chleba. No chleba, já myslím, že se dělá z plastu. Chleba z plastu, jak bys to jako jedl pro boha? Já nevím, asi rukama. Tak, teď si vem motiku, ty jsi někde ukradlo? Tuhle motiku jsem ukradl tomu chudákovi, co tady prodával. Ty jsi mu vzal motiku, tak to je dobrá práce. A teď tam zasadíme, potom co takhle jakoby zoráš, tak tam zasadíš semínka. A z těch semínek ti potom vyroste papáň. A semínka, počkej, já mám tyhle hnědý. Kdybys to trošku pohnul, tak to možná vyroste rychleji. Tak počkej, se na to vykakám. To je jako ten nejkvalitnější hnůj, takže to pak roste rychle. A přesně, tak dívej. A je to. A co jsi to jako vypěstoval? No nevím, co to je. O můj bože, já to radši pohnojím starým způsobem bounýlem, protože nechci to dělat tím, co ty, to je docela nechutný, to pak bych nechtěl jíst. A kdy to je příroda? Jako jo, je to přírodní, ale víš, že to takový trošku nechutný bez děku. No nevím, co je o tom nechutnýho, ty seš tak nechutný, požáš něco bílého na hnojení. Dívejte se, takhle nějak dolů, ještě možná o pár bloků, že ten bazén musí být taky zastřešený, musí tam být všechno bílé, anebo i diamantové, dokonce možná i emeraldové, uvidíme, co použiju. Nějak tady už by to tady mohli udělat, takže já si zaberu zase sekírku, prokopu se jenom tady, takhle to tady vytěžím a potom z tohle rohu. Až někde, ještě trošku, ten bazén musí být fakt velký, až někde posem, to taky zničím a bude tady, to nemám toče v vodách, jo, tak, a tady potom udělám ty schody, takže já to teda vyplnit má bílýma blokama, sledujte, dělám to z tohle chiseled quart bloku, to máme taky na ty schody a podobně, takže tam bude ta voda, tak se toho nikdo nevšimne, že to je ten stejný blok, protože tenhle blok vypadá i dobře, takže to je úplně jedno, už mám ty stěny, ještě udělám takhle krásně střechu, já půjdu radši sem, ať vím, kde to má navazovat a dáme sem ty schody. A máme tady někde záchod? A jo, na záchody jsem úplně zapomněl. Nemám je dát ještě před ten obývák, nebo možná vedle těch schodů, jak jdou do třetího patra to dám. No klidně, musíme někde udělat záchody, na to jsem fakt úplně zapomněl a
No, ještě někde sprchu a vanu a tak, protože můžeme se jako koupat v bazénu a tam je chlor a to je celkem špatné pro kůži, si myslím. A to si nemůžeme jako milionáři dovolit. No to teda fakt nemůžeme. Já tady upravím trošku ty schody, aby to bylo víc místa a pak tu udělat velký záchody, kde budou třeba dvoje koupelny. Tak jo. Já ti potom přijdu pomoct, ale dodělám tenhle obrovský bazén. To bude jeden vstup do jedné a tady druhý a budou takovýhle. Nebo je to moc symetrický a to ničemu nevadí. No to ještě musím dát ty světla, tady se už spanou ti creepři, ach jo. Dáme asi takhle na strop. Největší problém tohle baráku je, že je tak obrovský, že to nejde skoro osvětlit. Přesně, a pořád se tady spanou nějak ty mobové, prostě jsme moc bohatí. Lepší než ale kdybyste jich chodili zloději, to je jako pořád lepší tady mít noby. No jo, aspoň se jich bojí, když se přijde nějaký zloděj a uvidí creepera, tak radši půjde pryč, jak by mohl odbouchnout ten creeper a spustit nějaký alarm. Tak já ty creepery zabiju a tady už můžu udělat pěkně ten bazén. A máme tady ještě místnost pro securityáka, aby mohl sledovat ty kamery? Nemáme, já bych mu to udělal třeba někde tady v přízemí klidně. Uděláš mu to, já ty dodám teda ty dva záchody a koupelny a ty mě s tím můžeš udělat to pro sekuriťáka. Tak jo, klidně. Tak, tady doděláme ten krásně ten bazén. Ještě tady mají patřit ty bloky. Mám tady taková hnusná voda někde z jeskyně, fuj. Dáme sem krásně novou čistou. A voilà, a máme krásný bazén. A ještě bych tady udělal někde tyhle místo na odkládání, kde bude taky káva a kávovar, protože kávy není nikdy dost. No to teda není, když hrozně moc pracujeme, tak pak budeme unavení a ani nebudeme si moc dát kávu. Přesně tak, takže já udělám to místo pro sekuriťáka tady. Tady jsem udělala, tak já tady to udělám, tady je to výborné místo pro sekuriťáka. To tak jo, a je to rozdělím na panský a dámský záchody, jo? Ok, no jako když nám tady bude chodit spousta lidí, tak to dává smysl. A do jedných té záchodu dám i pračku, já na to asi nebudem dělat další místnost, ne? Na co pračku, však si pokaždé koupíme nové oblečení, ne? No to není moc ekologický, to já moc ráda nemám. Na co řešit ekologické, ach jo. No vidíš, takže nakonec mám pravdu, tady dám tvůj ručník žlutej a sobě dám oranžovej. Tak, mám tu místnost pro security hacker, dám tady ještě teda židli a security je hotové. Výborně, ty jsi hrozně šikovný, to jsem si o tebe ani nemyslela. Já jsem ten nejšikovnější na celém světě. Jo, fakt, tak to mě nikdo neřekl, že ty jsi tak šikovnej. Vždycky jsem jen na tobě slyšela, že jsi hlupák a takový věci. Bez tak odbouchala, že? No, trošku asi jo, no. A čím bych to jako jiný měl hnojit? No přece, hovinkama. Jako jo, ale mně přijde nechutný na ně sahat. Ach jo, ty jsi nevydržíš, to je strašný ta generace. Co jsi to tady vůbec zasadil? To jsou nějaký stromky, to se dá jíst? To jsou keříky a to jsou bobule, no, na to. To je docela chytrý. Můžeme se zasadit ještě nějaký stromy, jablečný. Oh, jablečný stromy, co to je? No koukej, já nestej nějaký najdu, no prostě jabloň, aby jsme pak měli třeba jablíčka. Počkej, jablíčko, to jsem viděl na obrázku. No počkej, to občas jako lidi vyhazujou. No to spíš jsou takový ohrysky. Koukej, třeba tady to můžeme pěstovat, tady to je docela dobrá lokace, já to pořádně zahnojím a máme jabloň, tady to si můžeme sklidit. Mňam. Co děláš, ty sežrás celý strom? Ten byl dobrý, ještě. No tak já se zasadím ještě jeden, teď už ho nejes, teď ukážu, jak se to sklízí správně. Když se to musí sníst, kam to chceš schovat? Mňam. Nech toho, já bych ti to ukázal. Co mi chceš ukázat? No jak se to správně, ty jsi tak neschopný bez děku, no jak se to správně sklízí? A co, kam bych to schoval? Do kalhot? Třeba do té česky, co je u toho ohně. Tak tam nedávám takový věci, tam jsem oblečení. Když máš jenom jedno oblečení. A když ukradnu. A to pak jako prodáváš? No jasně, já to reseluju na eBay. No počkej, nemáš nějaký kradený věci na prodej, možná bych si něco koupil, jestli mi dáš slevu. Tak pojď se mnou, pojď za mnou dozadu, chlapečku. No, co máš na prodej, ukáž. Dívej, ať to ukážu, ať nás nikdo nevidí. No tady široko daleko nikdo není v klidu. Já mám takový pěkný špičatý meč, a tím tě zmátím.
co děláš bez ďáku? Dávám všechny prachy, dělej. Když jsme spolu v týmu, co jako děláš, ty nejsi normálně, cvoku. On mě vůbec nezajímá, chci prachy. Nech mě být, oh můj bože, rychle si vezmu zbraň. Hele, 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 bez ďáku, hned odstup. To má jenom policajti. Dej mi ten meč, dělej. Ne, ty to má jenom Benga. Dej mi ten meč. A nech to, když jsme kámoši, se mnou vyrůstal tady na tom poli. Fajn, takhle už na mě nevytahuj ten meč. No jasně, to určitě. Nech mě být, ty bezďáku, pojď to tady ještě dodělat. Máme tady stromy, máme tady všechno, máme tady nějaký posezení venkovní, co třeba jsem dát kradenej gauč. No až budeš takže z postele, tak tě přepadnu a ty diamanty mi dáš. Já žádný diamanty nemám. No to říkají všichni. Potom jsem u mých kámošů našel tolik diamantů, že jsem si s ním nakoupil celý Kaufland. No ty chodíš nakupovat do Kauflandu. No jasně. No to je docela zajímavý výběr, bezďáku. Co třeba říkáš na tohle, dát sem nějaký ručník, se můžeme utřít potom, co se umyjeme. Ručníky, jsi blázen, ty to uschne. No právě, aby ses mohl utřít. No ty uschneš přece, fuj. Tak jo, tak se nebudeme utírat, promiň. Můžeme jakoby oschnout u toho ohně, takže se vždycky vykoupeme tak a pak se prostě usušíme u toho ohně, to je chytřejší, že? No já se většinou jenu s tím obečím do postele. A jakože to uschne v té posteli? Jasně, počkej, jsi chce na záchod. Já jsem se tam před chvílí koupal. Tak můžeš jít znovu, počkej, tak a vdeš. Fuj, co děláš ten nekudý? Fuj, teď se musím jít umýt. No, jdu se osušit. Ach jo, kde pak se, kde se stavíš ty ten záchod? Jo, tady jo. A já udělám jen jeden, ne? Spíš. Jakože to bude jeden, bude se muset všichni střídat, ne? Jo, jo, tak já si udělám ten svůj a ty si můžu udělat ten svůj. Jo, tam vedle už tam máš sprchu a záchody, ale ještě jsem to chtěla víc vylepšit a když seš teď, tak se udělej sám. Já se trošku vylepším, já se rozhodně udělám mnohem větší vanu, ale všiml jsem si, že jsi mi tady dala krásně ručník a všechno, co potřebuju, ale si to dělám trošku jináčí, no. Já si synka dám tu pračku. Tak jo, já jsem tady dal mnohem větší vanu, dám si tady i župan, takhle. Umyvadlo, ty jsi tady nedala umyvadlo, nezapomínám umyvadlo. Jo, já to synka taky dám. Já jsem to ještě právě začala teprve vybavovat pořádně. Ok, to dává smysl. Tady jsem dala ručníky, mídlo, samozřejmě na něho nesmíme zapomenout, mídlo je důležité. A dáme sem taky na umývání rukou, protože se budeme používat ručníky, když se jenom umíme ruce. A já si teda záchod udělám dvojitý. Pro jistotu si nadám i trošku toaletního papíru navíc. Tolik toaletního papíru, na co budeš potřebovat? No, kdybych se moc najedl přece, tak to využiju. Aha, tak to je takový problémy nemám. Já vím, to jsou jenom obezkasové problémy. A ještě tady mám obří televizi. Když budu takhle si jen na záchodě, tak se na ní můžu dívat. Není to trošku divný? Není, aspoň budu moct trávit čas díváním na televizi. No to tak teda dobře. Nemůžeš jen tak sedět na záchodě a nedívat se na televizi, to je pro málo bohaté lidi. Já si vím, že označení, že to je pro holky záchod a... Tak tohle bychom měli asi tohle patro. A já jsem tam taky označení, že to je můj záchod. Tady je cesta na tu střechu, tady je to hezký. A máme tady nějaký místo pro našeho kuchaře, který nám bude dávat vždycky jídlo a pití a tak. No, jako pojď se podívat, tady by mohlo pracovat. No, myslím, že tohle je naše soukromá kuchyň, kde budeme vařit my. A tohle je stůl, kam budeme zvát hosty, ale kuchyň právě kdyby vařil jen ten kuchař. No tak... Počkej, můžeme si udělat místo přímo jenom pro nás. Jo, jako ložnici, co tady nemáme. Ložnici, já jsem myslel místo na jezení, dívej se, tohle neprůhledné sklo. A tohle bude místo na jezení jenom pro nás. Tak, dívej se, tak. A dám sem takhle krásně květinku, takhle po stranách. Teď budeme řešit třeba pracovní meetingy a tak. No, no jasně, tady no, tak já jsem nám zároveň i třeba burger. Burger ten moc nejím, ale ty se klidně můj vzít. A ložnici teda dělat žádnou už nebude, myslíš, že ty postele stačí všechny? Jo, tak máme postele v pracovně přece. My se zbudíme a půjdeme hnedka pracovat. No tak teda jo, o, ty okolo to máme už hezký. A ještě to koupání tomu jezírku jsme chtěli. A jo, tak počkej, jdu za tebou. Tady ten plot rozbiju, vezmu tam tyhle dvířka, tady mám takový jeden menší vstup boční a tady ještě udělám další jeden vstup. Jo, tady vzadu to udělá, jo. To je nejbližší takový jezírko, co tady je. No, tak já sem dám na tohle místo volné, co tady máš, tak já sem dám takhle posezení venku. Jo, to vlastně taky nemáme. To je dobrý nápad. Tak, udělám tady zase velký stůl. Nějak
takhle. Ještě o jeden blok to takhle posunu. A tady je posezení venku. No kam se chceš umej, tady široko daleko není žádná voda. Tam je řeka. No tak tam nevkročíš ani náhodou, jako je se bez jak jmenuju. Fajn, tak já tam nepůjdu. No tak asi to máme nějak dodělaný, to mě zajímá, co na to milionáři řeknou. No milionáři jsou ti nejtravnější lidi na světě. Jestli sem vejdou, tak je zabiju brokovnici. No ale co když nám dají ten chleba? No tak je celý chleba je v pohodě. Počkej, víš, co mě napadlo, že udělat bez nějakou kaniboudu, to je dobrý nápad, ne? Aj, to už tady mám vevnitř, ne? Já bych udělal ještě jednu venkovní, abys nemusel chodit moc daleko od ohně. No to je pravda, tak vykoptej tu díru. Já bych udělal dřevěnou, to je luxusní celkem, ne? A dřevo, kde za dřevo? Jsem ukradl. O to určitě, ty tak. A kde jinde bych to jako vzal? O ty krást neumíš, na to nemáš emoce. Umím krást, jsem nejlepší kradáč. No to určitě, tam mi ukáže jako kradeš tohle týpka. A koho? Já jsem tam zatím dveře, tak dáme sem dveře a můžeme tam chodit kadit. No tam mi to ukáž, no. Jak ho okradu, tak se čum. Hej, hej, naval emeraldy! Dělej vesničané, on utíká, pojď, já to s ním vyřídím. Já to s ním vyřídím, kde je nějaká pistole? A nemůžeš ho zabít, on ti nic takhle nedá. Já ho zabiju, pak mu to vezmu. Naval diamanty, dělej, naval diamanty! A on u sebe nic neměl. No tak to bylo dost dobrý, takhle natvrdo zabít. Díky, tak jako jsem tvůj spolubydlící, jak už jsem se něco naučil. No ještě jsem si to natočil a potom, až bude na to vypsaná odměna, tak tě nahlásím. Na co jsi to jako natočil, ty máš mobil? No já mám v kapsi takovej MP4, nebo jak se to jmenuje. A MP4, ty seš fakt hodně staromodní bezďáku. No ještě mám Nokia, ale to nevím vůbec co je, to já jsem to naposled používal před 10 rokama. Nokia to už se moc nepoužívá, no ale to je jedno, je to kvalitní. No díky. A co používáš ty? Já ti klidně ukážu, co používám. Já používám tenhle ten herní počítač, mohli bychom si ho sem taky někam dát, aby jsme mohli spolu hrát hry, koukej. Tenhle herní počítač a tady tenhle monitor, co na to říkáš, docela dobrý, ne? A počkej, to se dá použít jako záchod, to jsou moderní záchody. Ne! Fuuu, já jsem přišel o počítač, bez nějakou co děláš? A nevím, co je ten počítač, to je jako po záchod, jakože po záchodě jdu ještě sem. Ne, to je jako, že tam hraješ počítačové hry, já ani nevím, co to znamená ta zkrátka, ale prostě tam hraješ hry. No tak tohle je kaput, tak čemu je ten monitor? No tam se jakoby díváš na to, co dělá ten počítač. Počkej, jsem takhle mezi nohy a čurám. Jako tak se to taky dá používat, ale fuj, radši to, ble, fuj. A to by se nic nelíbí, jsi fakt vůbec nic nevydržíš, ten proč si sem dáš ty věci, když tě potom počurem, když jsou na čurání. Oni nejsou na čurání bez jako to na tom nechápeš. No já na tom nechápu úplně všechno. Počkej, ukaž mi ten tvůj barák. Dívej, vypadá docela dobře, ne? No, ten je bílej, ten bych chtěl vybarvit trošku. No, tak já ho vybarvím postel, si sem dám postel. Počkej, já jsem našel nějaký starý hovinka v kapsi. Koukni, teď to bude moje postel. Co děláš, ten nechutný, to vypadá docela útulně. No, ale kdybys viděl, z čeho to je, tak bys se moc neveselil. Wow, na tom se skvěle spí. No, to teda. Až uvidí, z čeho to je, tak lízni si. No fuj, nebudu si lízat koberce, to je odporný, proč bych lízal koberec? No ten koberec je z hovinek. No jako já, ale už je to stejně takový nesmradlavý, takže je to v pohodě. To nechápu, ty asi necítíš, co? Každopádně tahle osada vypadá fakt fantasticky. Tak se jdeme podívat za miliardářema? No tak jdem za těma šunkama, ať nám ukážou, co mají. Já tady mám koberec kolem toho, aby jsme si nezašpinili nohy, když se budeme vykoupat do téhle vody. A pak ještě nějaký lehátka. Dá se na ten stůl 3-patrové dorty. 3-patrový? Ty jsou nejdražší. To je dobře, že jsi tam dá ty 3-patrový. To bude hodně bohatý. Jo, počkej, kam schválně vede tady tohle? Jo, tady jsme mohli klidně udělat nový vstup, vidíš? Nový vstup? Tak jo, to je dobrý, ten na tu boční zahrádku. Přesně, já se nám tím pádem dveře a výborně a tohle vypadá fakt nádherně. Tak já se nám ještě nějaké posezení kolem a květink bychom tady mohli dát. Květinky a lehátka, přesně tak. Tak ty udělej ty lehátka, já sem udělám ty květinky. Tady udělám jedno lehátko, tady tady je málo místa, tady to druhý, tady udělám hodně lehátek. Tak já jsem všude dal po těch bokách ty květinky, tady obrovský květinkový strom, no tak ten nebudu rozbíjet a dám ty květinky až sem. Co bych jen tak nemohl zničit nějaký květinkový stromeček, ten tady musí být, ten nebyl nádherný. Jo, to by bylo škoda, to máš pravdu. Já to i vyplním všude tou červenou, když jsem se do toho dostala. No a tak tady tuhle část nech je, protože to je strašně zdravé, tady tenhle písek, to je takový speciální se solí. On je fakt zdravý na tělo. Tak já nechám tady na
nahoře by si mohl dokoli tady projít, ale tohle tady okolo hezky zastavím, tak a ty si tady může projít, anebo se v písku nohy osvěžit. Jo, tak já jsem nadal i židla, ať si lidi můžou sednout. Tak jo, jo, to vypadá hodně dobře, tady ještě tam byla hádka a můžeme jít ještě nějaký ručníky. A jo, tak já jsem ještě župane, ať se lidi když tak můžou obléct hnedka. Jo, to je taky potřeba, protože když bude třeba zima nebo je takový teplo, jak v létě, tak se to fakt hodí. Dal jsem to do našich barev, oranžová a žlutá takhle krásně a dal jsem je tady dvakrát. Tak jo, když je to náš, když je to náš milionářský dům, tak tady musí být takový barvy. Myslím se ani na něho pojď, jak vůbec vypadá takhle z dálky. Jo, to vypadá fakt milionářský, možná bych tady ještě udělal nějaké okna, to nám docela chybí. Jo, okna jsou potřeba, aby jsme viděli, jestli tam třeba prší, sněží a tak, no. A já přesně vím, jaké okna tady dáme. Dívej se, tady tyhle, to jsou speciální duhové okna. Já se na ně jdu podívat. Je, ty pár krásně, ještě výhled na to jezírko. Přesně, a dáme ještě i do druhého patra. Tak, i na tuhle stěnu je dáme. A ještě tady. Tady nám úplně osvěžil ten barák, on předtím vypadal fakt zvláštně, já jsem si říkal, co mu chybí. A teďka to už nebude vypadat taková krabice, to předtím vypadalo asi a teďka už ne. Ještě mám nějaké okna do pracovny, tady jenom malinké. Třeba se místo toho obrazu, nebo malinké, to je obrovské okno. Ty jo, ty pak krásně zvenku, můžeš na to jít podívat. Tak počkej, já jsem ještě nějaké obrazy. Jako už tady jsme měli obrazy, ale aby byly ještě ve výšce, protože oni předtím nebyly. Jo, obrazy jsou potřeba, ať vidí, na jaký obrazy dobrý máme. Tak, máš tady dokonce i obraz Bouchala, no. Tak jo, ať na něj zde můžeme se připrácit třeba. Já jsem tam našel obraz nějaký mně. Ty jo, koukni na ten luxusní barák, líbí se ti bez děku? No to je hnusný. A co, jako není to trošku lepší než to naše? To je náhodou, počkej, teď něco přidám. A bez děku co děláš? O můj bože, fuj, Mio, veska si! Dělá si srandu. Co, ty je úplně zničený, já to jdu opravit. Oh, to je domácí voda. Nech toho bez děku. Bez děku fakt klídek, kurma se do toho baráku chodí, to je strašně zabezpečený, tady jsou všude kamery. Jasně, že to je ten nejzabezpečnější barák na světě. To je právě proti takovým bez děku. To jdu milionářů, nebo miliardářů, nebo triliardářů. Píš miliardářů, triliardářů ne, ale milionářů taky ne. Proč mi ujedlo ty dorty, nebo jakože to je pro hosty, tak si dorty, dorty, dorty. Já jsme si taky dal, protože bychom nic nejedli, bychom chudáci bez děláci, takže jsme neměli jídlo. A co je tady kamery, ty mě budeš kamerovat? No jasně, že budu, to je security, víš? Počkej, to zamažu, a? Viděl jsi tu mouchu, jak tam spadla, jen se umřela, přestaň. A ti to zamažu, a mě nikdo nebude kamerovat, já jsem celebrita. To se security jako líbit nebude. Jdeme radši dát bez děláku, se klidni. Ne, nech mě, nech to. On se neumí moc schovat. A tak on je bezdomovec, tak neví, jak se má chovat, otevřete nám! No, pojďte dovnitř, nebo ono je to tak moc zabezpečené, že ani nevím, jak se to otevírá. Fajn, tak mi to přeletíme, co tady máte dál? Hej, proč mě tím oknem, vykradem to. Tak jo, tak pojď a hop! Hej, kde mají trezor? Hej, co děláte, trezor tady není, ten je v bance. A co? No tak nám ukáže, že to tady pokračuje, tady jsou jako lodě, vy jako máte dokonce i soukromý přístav. No jasně, že jo, trezor na vstup a po červeném koberci půjdeš, protože po červeném chodí jenom celebrity. A ty jsi jako celebrita? No jsme ty největší celebrity přece. A co je tady tohle? To je jezírko. Tady se můžeš okoupat a to je přírodní, to je slaná voda. Naštěstí není nikde žlutá oranžová postava vedle sebe, to bych se fakt zlobil. To si počkej na druhé patro, teda co? A jo, o čem oveska mluví? Já nevím, já jsem to moc neprocházela. A dobře, a neskoušel tě balit? Ne, proč by to dělal? Dobře, to jsem rád, tak můžeme už jít dovnitř. Fuj, bez děku, co jste mezi tím udělal? No já jsem měl takovou rychlovku. Víš, že tady jsou záchody? A mě to chytlo teďka uprostřed. Tady nejsou záchody, pro vás teda jako. Mně to nevadí, já můžu všude. No přesně tak. Nám to naštěstí nevadí, my si můžeme zaplatit čištění. Fajn. Bez děku, koukej jídlo, to jsme doma neměli, pojď si dát. Mňam. Zdarma, zdarma. Co děláte? Nejde z kávovar. To je nezdravé pro tebe. To je prázdný ta lednice. Hej, poslouchej, nevezmeme si tu mikrovlnku dom bez děku. Počkej.
Jo, berem. Můžete přestat k nám krást věci? No tak jo, my doma nic takového nemáme, to můžeme prodat. No tak jste mohli říct, jsme vám něco mohli objednat. Ten toaster sem nepatří. No sorry, tak nám to tady trošku ukažte, bez nějak už nic ukradneme to, až jak budeme odcházet. Já se tady odložím. No tohle je obrovský stůl, kde se leze tak 50 lidí. No, bez nějaku, ty tady spíš my, jo? Nechceš bez toho říct, ať tady nespí? Mě to nevadí, radši ať tady spí, než aby tady všude pokadil. A to udělal asi taky, no. On se moc neumí chovat, my se ještě neumíme chovat jako miliardáři, protože bezdomovci jsme jakoby teprve chvilku takhle mezi miliardářima, ale zlepšujeme se. Nám to naštěstí nevadí, protože my si vždycky můžeme všechno znova koupit. To je super být tak bohatý, no a jak to tady pokračuje u vás doma, co je tady dál? No já bych šla do kina a pak do security místnosti. Klidně, tak pojď do kina. Hej, co mě bereš? Jdeme se podívat do kina, byl jsi někdy v kině? Nebyl. Koukej, tady tohle kino, tady občerstvení, bez jako vem si na doma. Tam je dietní kola, normální kola. Tady je vlevo dietní, vpravo normální. Vem obě bez jáku. A jasný, to potom dáme domů. My si to bereme na osobní spotřebu. Ale to je do kina, to není na osobní spotřebu, to se nemůže odnášet. My to sníme během filmu. No to mě zajímá kdy. Ale dneska se ještě žádný nehraje až večer, ty byste museli 2 hodiny čekat. No to je trapný, vy nehnete filmy. No pro vás ne. No tak tady zahraj něco ty šašku. Co, jak mi to nadáváš, chceš abych tě vyhostil, aby si šel pryč? No dělej, hraj, nebo tě i pozvracím. Nestrácí s ním čas, tenhle je úplně ztracený. Já vím. A no, co to je? Rozhodni se, jak se mnou chceš mluvit, buď půjdeš a přestaneš tady dělat různé věci, anebo tě asi zabiju. A my už asi jdem bouchale. Ne, bez jakou klídek, ještě se podíváme nahoru, třeba tam bude něco na ukradení. Ještě security místnost. Tady je security, vidíš? A tady vzadu, pojď bez jakou, počkat, nemůžeme tady pracovat, my nemáme práci. Ne, my přece by se nikdy nezaměstnala, to jsou hrůzní. No to je ten záchod tady. Koukněte, bez jakou, co je tady tohle? To je na záchod toto, to mi Boh ukazoval. Ne, to co děláš? Tady už nikdo nebude chtít pracovat, jak to bude smrdět. O můj bože, jim všechno vždycky musí zničit. Ale tak jako já se to nemůžu, že žijem na ulici, jídlo bez žáku, pojď si dát! Tak to je mňam, něco. Mňam, pizza, mňam, oho, skvělý. Ach jo, tak kam se tady dál? Na záchod, do pracovny nebo na střešní bazén? A co je tady tohle? To je televize přece. A to je televize, to jsou počítače bez nějakou. On nechápe, že počítače neznamená po záchodě, ale že to něco jinýho. A on má tak 3 IQ, si myslím. Hej, neurážej mýho kámoše! Hej, pojď se mnou, já ti něco ukážu. Hej, to je moje holka bez nějakou. Ať na mě nešahá. A tak se jdeme podívat teď třeba sem, když jsem šel bez nějak. Koukej na to! To je pracovna. A kdo tady jako pracuje, Oveskas nebo ty? Oba, nevidíš. A co děláte za práci, že jste tak bohatí vůbec? My jsme pár a fotíme se na YouTube. A my jo, ty jsi vědkyně. No já dělám profesionální vědecký výzkum a tady je sepisuju a zkoumám různý věci tady na televizi. Co se zase děje? On nám pije kávu. To je dobrý. A tady jsou záchody. On ještě moc neví, jak se tady má chovat. Prosím, omluvte mýho kamaráda. To je, co je tady? Tady spím s Mijou, vidíš? Mijo, proč tady jsou tvoje postele vedle bezďákových? Bezďákových? To tady nebylo. To co? Teda Oveskasových, promiň. Já tady spím taky, jo. Tak tady už nespím já. Tak můžeš spát tady. Ne, to jsou tvé postele, já si dám nějakou dolů. Ach jo. Nebo budu spát asi na kauči. Tady máme speciální místo, tohle je místnost, kde s Mijou přemýšlíme. Mňam. No, proč to vypadá, jako kdybyste tady měli mít nějaký rande? Ne, to jenom tak vypadá, tady máš moje záchody, ale Oveska záchody, jenom moje záchody. No, dobře, tak tam pojď podívat bez děku. Co děláš? Jo, konečně. No, fuh, tak to jsem fakt vidět nechtěla. To byla čerstvě napuštěná voda. Do mý koupelny rozhodně nepůjde. To teda půjde, Mio, já chci vidět tvoji koupelnu, kde je? Tady za schodama. Bez jako koukej, tohle je mějna koupelna, to je malá. Proč ty máš troubu? Co to tady je? To není trouba, to je pračka. Pohněte si s tou prohlídkou, já ho takhle nezastavím. Už konečně, ne, tak. Ne, tak ty zastav, už to neníčí. To je můj kamarád, já s ním bydlím, tak ho neurážíte. Co je tam nahoře? No bazén na střeše přece. Cože vy máte bazén na střeše, to musíme bez nějakém vidět, my žádný bazén nemáme, ale máme něco podobného. Vidíš, tady ležím já a Mija. A Mijo, pojďte si lehnout tady na ty lehátka nahoře, jak jako ležíte vedle sebe, mě by to dost zajímalo. No my tam neležíme vedle sebe, to on dal, aby mohl ležet na obou barvách.
tady naproti. A, takže vy nikdy neležíte vedle sebe, jo? Ne, ne, to je aby to bylo širší a jakože se můžeme lehnout všude. O boucha, ty jsme neřekli, že tady mají takový velký koš. A, tohle není koš bez nějakou, jako vím, že u nás se to jako koš používá, ale tohle, to je bazén. A my to máme jako koš, tak já jim pomůžu, tady nic nemají. Proč tam hází žlutou barvu, co to má jako být a zase tam, ach jo, to ještě vyhřívaný bazén. O boucha, ukaž se. Tak já jsem se taky potřeba vykadit. Ty jsi prasek. Já nevím, proč mě můj kluk kadí do bazénu. To je smutný, co? Je to smutný. Jo, chápeš, že jsem byl prostě jeden den bez domova, se to něco poznamenalo. No, ale do bazénu mi fakt kadit nemusíš, já se si jdu vyzvracet. Už se s ním rozejdi konečně, pojď za mnou. Vy tady máte ještě cestu dolů, tady další bazén a další káva. Mňam, mňam, konečně se můžu napít kávy na týden dopředu. Co děláte furt s tou kávou, vy budete úplně hyperaktivní. Tak my doma žádnou kávu nemáme, chápeš mi? Ten bazén je hrozně hluboký. A počkej, poucha, na mě to léze. To jsou ty kosti z toho týpka. A můj bože, tak snědl toho vesničana, pojďte radši k nám. Nedívejte se na to. No nebudeme se dívat, tenhle barák asi srovnáme ze zemí. Vy si můžete koupit stejně hned novej. Jo, to je pravda. No to teda můžeme, ale tenhle byl fakt dobrý, než jste přišli vy dva. No tenhle je teďka dobrý, jak když jsme přišli, jak tady nic nebylo. No já vám ten váš barák taky zničím. No to už nejde, hele. No takže my jo, oveska si vítejte v naší bezdomovecké osadě. A jestli vy jako miliardáři chcete přijít, tak si přečtěte tady tohle, co je na té cedulce napsaný. Tady napsaný, že musíte zaplatit jeden chleba za hodinu, ať máme co jíst. Jo, dělejte, nevalte prachy. Já nemám chleba. No dělej. Já mám jenom sushi, nechcete? A co znamená tady tohle, proč tady překřížnuté diamanty? O, diamanty neberem, zkuste jinou měnu. My chceme něco, co se dá sníst, na co nám jsou diamanty, těch se nenajíme. O, fuj. Tady máte sushi. Fuj, to je pro nějaký boháče, to nechci, já bych si dal chleba. Burger si dám, mňam, mňam, mňam. No, tak burgery berem, pojďte dál. Tak tady můžete vidět, že to ohraničený takovou hnědou, radši bych na to moc nestoupal, jo? No, to se propadne, pozor. No, já jsem radši skočila na tu čestku, no. Dokážu si představit, že to asi je, no. Ale už tam tady ovoce. A tady máme trávu. Tady si můžete sklidit jablíčka, tady pěstujeme trávu. A na co máte trávu? O, to prodáváme bohatým, nechcete koupit? No to teda fakt nechci takovou hnusnou. A co? Můžete si to třeba dát k vám domů na zahradu, jako takovou ozdobu, tohle taková speciální tráva vypěstovaná bezdomovcama a je hnojená jenom ekologickým hnojivem z bezďáka. O, pane gurman tady, ten by si dal, co? Ne, ještě se pojď, jak je mrtvá, prosím vás, že to žijete v jakém biomu, no, že to je to... hrozný. Co je tohle vůbec za blok, že to je úplně mrtvé, tady vůbec není žádný život, i ten strom umírá. Tady to je zeschlý, máš problém. Tak se pojďte podívat sem, tady můžete vidět, co si pěstujeme, to je náš vlastní takovej jakoby farmářský koutek. Se divím, že to žije, ty rostliny. Hej, co děláš? Hej, to jsme se nedomluvili. Hej, hej, nech toho, nech toho! Hej, on mi taky zničil celý barák, nemě být, jak ti to jde celé srovna ze zemí. Dobře, obejská si. A pojďte se pak podívat, se to necháme, jo, řekni mu něco. Hej, nech toho. Vy jste nám to taky zničili. Ale to necháme, jsme to postihli, postavili rukama, vy to máte zaplacený z těch vašich peněz. No, tak pojď do toho, hle, pojď do záchodu, to je záchod lomeno koupel. O, to je tvůj skate, co? Dívej, tady máš tvůj skate, který jsem ti ukradl. To není můj skate, já na skate tu nejezdím, to je pro lůzry. A tak či to bylo, tam je ovečka na tom. My jezdíme Mercedesem a bavorákama. Tak se pojďte podívat dovnitř, tohle je jakoby můj kontejner, ve kterým bydlím, kontejner na železo. A co to je za podlahu? A to je moc luxusní. To vyrobil bezďák. Tak na to radši šlapat nebudu, máš to tady útulný. No dělej, běž. Ach jo, fuj. Je to fakt horu, zade máš třeba posta nebo počítač nebo vůbec něco v téhle místnosti. Jak se to dostane? Jo, aha. Ty jsi tak rozmazlený, víš, že bezdomovci nemají postele a pojďte se podívat sem tohle kontejner bez děka. Jo, pojďte na návštěvu, musíte takhle. A tam radši nepůjdu. A pojďte, tady je to prostorný. To chci vidět. Kolik je tam místa, až tam budeme ňahňat. No tak tam nepust mě. My jo, ať se tam dostanu, pojď sem. Tak a už je tady se mnou a ty jsi utekla. Potom, jestli se vám chce někomu na záchod, tak tady je kadí budka. A je tady aspoň nějaká voda, kde máte třeba mídlo, jak je to vysoké, tam nejdu, mi bez tak tam zase zhodí, no jasně. A na co jako potřebuješ mídlo, vykadíš se a pak na co se umývat? Jseš bezďák. Vy si neumýváte ruce? Ne, podívej se na můj zádek, ten ne. Jsem se umýval.
Mio, klídej, teď už jsme skoro u konce. Tady tohle je náš stan, kde bydlíme. Dávejte si pozor na tu podlahu, každopádně tohle je moje postel. Doufám, že už to skončí co nejdřív. Je žlutá. Jo, to je žlutý, ale proč to je žlutý, bych se neptal. Jo, jen si tam lehni. Fuj, to je počuraný. Počkej, to fakt, já si říkám, proč je to tak mokré. Fuj, ty jsi v práce. To je moje místo, veska, si neměl bys tam ležet a tady musíme projít tady tímhle. Neptejte se, co je to za tekutinu a tam je tajná jeskyně. A lokněte si. No. Já radši zacpu nos a zavřu oči. A, dobrý, mi osvládla, to tady máme takhle oheň, tady máme vajíčka, tady máme krávu a tady máme další záchod bezdomovče. Hej, co? Co děláš? Pojď sem, já ti tam zavřu tady do toho. Ne! Bezdomovče, ukáž, jak se dojí kráva. Ona ti asi umře, ta tvoje holka. Mio? Mio? Už jsem tady, já jsem skoro spadla. Co, jak ses tady vzala? Já jsem asi trošku něco měl, já nevím. Bezdomovče, ukáž, jak se dojí kráva. To si děláš ze mě srandu, ne? Aha, je po krávě. Ty jsi mě taky ničil barák, který jsem si poslal vlastníma rukama, tak to bylo tvoje jediné jídlo. To byla jediná kráva, co jsme měli, když to trvalo roky, než vyrostla. To je dobře, že jsi zabil. My vás zabijeme taky, vy jste vlastně do naší ohrady bezdomovecké. No, vy jste na naší půdě. Jdem pryč rychle. Hej, a tohle je stále, pojď se užít. Myslíš si, že by si tahle ohrada zasloužila třeba like? Já si myslím, že ne. Jo, like si zasloužíš, jo, bez děku. Jo, tahle ohrada si zasloužila, like, lidi, dejte like. A už padej ty boháči, nechceme vás tady už vidět. No, já jdu. Vás taky nechceme vidět v našem baráku. Pošleme na vás security, když tak. Vypadněte, vy šunky. Už se k nám nikdy nevracejte. No, Mio, uklidni se. Bezdomovče, jdeme spát? Dostanu pusu, Mio. No, pusu nevím, ale vezmu, teď nemusíš chodit. Mio, žádná pusa? Ne, neboj, ale dneska si to veska zaslouží. Jako pusu? Ne, aby to musel chodit, tak ho odnesu. No, jo, to jo. Bezdomovče, jdeme spát, já jsem už unavený. O, jsi přišel o přítelkyni, to je mi líto. Nepřišel jsem o ňadu spát a vy nakupujte na bouchaš.cz.